co k tomu dodat? Čem bys chtěla pochválit ty tvoje prdelky? Já nevím, oni jsou prostě nejlepší. Já pamatuju, říká ti něco jméno Vanda Kmochová. Samozřejmě. A to jsou pejsci, který prošli od ní, nebo jak to máš? Ne, ty neprošli od ní, bohužel. Minuta. Může být pro tebe třeba i Vanda Kmochová vzorem? Jo, hodně velkým vzorem. Máš je nádherný, jsou to úžasný psy, jsou to miláčkové, který jsou i poslušní. Takže když budete chtít takový, když budete sportovní rodina a budete chtít i psy, který vám i ohlídají ten barák, který jsou poslušní, tak český horský pes je úžasná volba. To jsou psy, který mají pod čepicí, nejsou tak lehkovážní jako třeba husky, proto je někdy těžký jim vysvětlit, že chceme, aby běhali, je to tak? Jo. A jak to děláš? No, trénujeme, co nejvíc to jde a mě to pak začne nějak bavit. A je lepší na něj jít zhurta, anebo hezky? Spíš hezky, protože oni pak cítí i tu naši lásku a tak nám to vrací v tom běhání. 10 vteřin. Co k tomuhle bych měl dodat? Jedině Sandra Hukařová. 5, 4, 3, 2, 1, máš gól! Sandra Hutařová!